Dobrý den. Dovolte mi, abych vám na tomto videu ukázal zřejmě vůbec nejpopulárnější šipky od firmy Harrows. Tyto šipky jsou už časem opravdu velice prověřené. Jedná se o šipky Aztec, které se v současnosti pohybují cenově okolo 700 Kč, někde 800, někde 900, záleží na tom, kde na ně natrefíte. Tyto šipky se dělají celkem, pokud se nemýlím, v devíti různých typech. Co se týče váhy, dělají se 14 gramové, 16 gramové, 18 gramové a 20 gramové. Přičemž váhy 14 gramové a 20 gramové se dělají pouze v jednom provedení tělíček. Ty 14 gramové, které vidíte úplně nalevo, se dělají v provedení takzvaném K1, což je krátké zdrsnění. Naopak ty šipky 20, které tady na toto video jsem dal jsem sem schválně jen ty šipky, abyste si mohli udělat představu o 5 různých tvarech tělíček. Ty 20 se dělají s takovým hodně dlouhým zdrsněním. Jinak další typy, klasické RK, to jsou ty druhé zleva, malinko přiblížíme. To znamená, že mají hladké tělíčko, někteří šipkaři je rádi využívají, dost šipkařů dá přednost ovšem těm zdrsněným, protože přece jenom ty hladké trošku prokluzou rukou, ale někomu to vyhovuje. Vedle šipky jsou 16K, třetí zleva, které mají zdrsnění, takové to o něco delší než K1. A hned vedle vpravo jsou šipky 18K, tam je zajímavé, že na rozdíl od těch 16 mají ještě podstatně větší zdrsnění. Nedělají se tedy se zdrsněním, jako mají 16 gramové káčka, ale prostě větší. No a úplně poslední vpravo jsou šipky s označením K2, které mají vlastně zdrsnění, mezeru zdrsnění. Některým šipkařům právě toto vyhovuje kvůli držení prstů. Jinak všechny tyto šipky se dodávají v sadě po 3 kusech, tak jak to u šipek bývá. To znamená šipky, násadky, letky, hroty a součástí je také obyčejné plastové pouzdro. Ne všem šipkařům, ale samozřejmě plastové pouzdro vyhovuje. Toto obyčejné, tak si potom pořídí nějaké pěkné, třeba textilní. Samozřejmě budeme rádi, když si je pořídí právě u nás na e-shopu letky.cz, kde najdete opravdu velice široký sortiment jak šipek, tak doplňků. Prostě na to, co si vzpomenete, co se týče šipek. Tak to by bylo asi všechno k těmto velice populárním šipkám. Opravdu si dovolím tvrdit říci, že toto je již mnoho let vlajková loď firmy Harrows, protože cenově to vychází přijatelně, říkám okolo těch 700-800 Kč. Vyrobeny jsou z 80% wolframu, tungstanu. Jedná se tedy již o velice slušné šipky a velice žádané. To by bylo k tomuto videu všechno. Děkuji vám za pozornost a budu se těšit na návštěvu našeho neboli vašeho šipkového obchodu letky.cz. Každý zákazník v tomto obchodě ke své objednávce, tedy ke každé své objednávce, obdrží šipkový dárek jako pozornost naší firmy. Děkuji a přeji pěkný den a těším se na návštěvu na letky.cz.